David, pozor! Jedem, jedem, chlapi! Не промахнул, гад. Надо бы движка, а то не пью. Uważam, że... Na piątka, no to mamy przechlapane. Wcale nie. Vydržte na foto, vydržte. Uśmiech. Uśmiech, muži, muži. Muži, muži. Tak tuhle smlouvu jsme podepsali mezi sbor dobrovolných hasičů Roveň a mezi polskými sborem Železné, aby jsme spolupracovali a měli mezi sebou dobré vztahy.